Povídej. Dobrý večer. Řeknu vám příběh, který se mi nedávno stal a bylo to pro mě docela hruza. Šel jsem hezky ulicí. No a jdu si takhle ulicí a sluníčko se na mě směje a najednou krák! Kouknu nade mnou vrana. Asi 2 metry dlouhá. Tak jsem dostal šok a byl jsem z toho v šoku. No a pak jsem šel, až jsem došel. No a to je můj příběh, skončil. A kam jsi došel, vole? Víš, kam jsem došel? Ne. Nevím ani kam jsem došel.